Nějaký vyšťavený, že? Jo. Honzík. Honzo, já vím, že jsi unavený, ale musím ho... Honzík, zkus to aspoň, pojď! Zkus silově, k němu, k němu a silově. A jo, zkus si hodit, a jo, musí ho hodit, Honza. Musíš ho hodit, prostě. Musíš k němu a hodit ho. Honzík, zkus nějaký tegra, musí něco udělat, ty vole. Ty no, ne, ty už nemá, že? Už nemůže. A je v prdeli. Honzo, Honzo, házej ho, musíš ho hodit. On to musí. On to musí hodit. On to k němu. Pojď. Ty do toho vše, pojď. Jo? Na pravou nohu, fest. Jak to? Já jsem měl, víš, jak jsem měl vítěznou, no, ale jsem to musel na to bavit. Zavinčí, Benedikt Vítek a Michal Kacký. On to musí bojovat. A dobrý, že, ale... Stop! Víš, ale to